Ambulance tradiční čínské medicíny ve fakultní nemocnici Hradec Králové spustila metodu ušní akupunktury, která pomáhá lidem závislým na kouření. Jehličky v uších pomáhají ovlivňovat hlavně abstinenční příznaky, které kuřákům působí při odvykání velké problémy. Ušní akupunktura je metoda, která je uznaná a certifikovaná v rámci České lékařské společnosti. Užívá se zcela běžně jako doplňková metoda s rukou lékaře. Spočívá vlastně v zavedení krátkých jehel, které se zavádí do kůže ušního bolce, do místa, kde leží specifické akupunkturní body, které ovlivní abstinenční příznaky v léčbě závislosti na tabáku. 62-letý Jiří Judl byl 40 let silný kuřák. Několikrát se své závislosti snažil zbavit, ale marně. Teď po aplikaci jehliček už 3 týdny nekouří. A pak jsem začal nějaký ty příznaky, já nevím, začal jsem být dušnej, měl jsem pocit, jo, že nedodechnu, zahleněný, a tak to mě asi k tomu vedlo, že teda po těch 40 letech jsem řekl, že bych mohl zkusit. Ve srovnání se spontánním rozhodnutím o odnaučování kouření má zhruba 8násobnou účinnost, protože jestliže uvážíte, že pacient, který se rozhodne sám přestat kouřit, je něco mezi 2 a 5% v účinnosti, tak ta metoda je zhruba do 30% účinnosti. Zavedení léčby závislosti na tabáku akupunkturou se stalo součástí projektu Nekuřácká nemocnice, který fakultní nemocnice Hradec Králové zahájila v loňském roce.